Doleva, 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 střílet nebudu. To by vystřelím za 3, 2, 1, teď. A go, co to to nejsi ty. Já to neslyšel. Tady máš moji sekeru, já ji nechci. To se na. Já na celé ti vítě ohledně Moskvy. Já mám mečík, prosím, zabij mě. Spíš na. To je kurvanky. Tady máš. Moskva, to si dneska nesmí říkat. Je takhle, připravit na pochod, za mnou, jdeme. Mě posílal dneska nějaký video akorát, nebo co ne, myslíš teď? Měl ti psát, asi na Facebook nebo na někam ti psal, ale měl ti psát ohledně Moskvy. Kdo je Moskva? To je kvůli označení pro jednoho hráče, který hraje Mountain Blade. Jo, tohle. Oh shit. Já myslel, že to Gavary, jo, Moskva. Tady. Jo, no, jo, no. Tenhle, jo, že se chce přidat, jo, to mi psal něco, no. Vildas Fatalan! Říkali, že by vás ale jakož nevzal. A koho to zajímá? Srbin do kostu, okay. Já jsem řekl, ať napíše Agovi. Berem. Jo, já jsem, tak my jsme měli, že oni nějakého toho Němčoura, co neměl ani slovo, takže... Kde jste chce, můžu to zkusit. Jo? Pár z prostých slovíček. Jaký? Zieg Heil? Zieg Heil, do píče. Jsem to je Rusák, takže on musí umět. Cože? Myslíš, že to je Němec, když má... O kurva. Tak začneme gavit parusky, no.